dotáhnul za to, tou lodí, víš co? Bo to není prdě, co za tím můžeš jet, ty vole. A jo, jako na tom nějak tu nafukovat, neví. A nebo jenom udržet se jenom hlavně, jestli držet. To právě není moc prdě, to je pořád za kánoj. Jo. A není to moc prdě. Na kánoj, jede zase pomalu, víš co? Dobre, no, to nevadí, víš co, ono to prostě blíží. A pojď ty ruce, jak na něj pustíš. Jo, takhle. Síla se držet, tak jo. Přitáhneš na tu, přitáhneš celý tělo, že jo? No, jasně. A ještě držíš tou vodou. Ty prdě, on to mám dal, tak to. To jo. No, ono to teď ani neděláme. On to jde potřebuje, jo. Nadržení. No. Stavíte nějakého města přímo.